Vítejte ve 104. epizodě nahrávek Ovčí babičky, vašeho 14-denního podcastu, kde už se nemůžeme dočkat, až strávíme hezkou hodinu u jezera díváním se na nerušenou vodní hladinu. Jsme tady, abychom probrali kapitoly 25, 26 a 27 Harryho Pottera ohnivého poháru a nejsem tu na to samozřejmě sám. Se mnou je tady Barča. Ahoj všichni. Tak mě začíná dostihovat ten fakt, že ta epizoda bude vydaná tak za 2 roky, takže musíme říkat nějaké nadčasové věci. COVID už nebude existovat v té době, prostě nebude existovat. Teďka to už je v nějaké 10. vlně nebo co, je to šílený, je leden 2021, zrovna začal nový rok. Takže nějak něco optimistického, Barčo, tak třeba. Tak já jsem totálně optimistická a věřím, že třeba až tato epizoda vyjde, takže už budu chodit i do práce třeba, že nebudu na home officeu. Takže to se všichni určitě těšíme do práce. Ty nemáš ráda home office? Jako jo, ale už jako tím, že jsme vlastně nebyli nikde na dovolený a jsem na home officeu už od března a je vlastně zrušený divadlo, tak vlastně jako vůbec nemusím vycházet ven v podstatě, takže už mě to trošku leze na mozek. Chápu. Dále je tady Volodě. Ahojda. Co ty a home office? Já jsem ho neměl většinu času. Jo. Měl jsem ho na jaře a teďka vůbec druhé vlně a home office mi začal až ve chvíli, kdy jsem chytnul covid. A konec je tady Terka. Ahoj. Tvůj názor na home office, ať se doplníme. Mám ráda home office, ale mám ráda i když spolupracujem s kolegama, takže těžko říct, dobrý oboje. Ale ten home office už je 3 hodně času, takže to je velký plus. No. A jako ta půl hodinka, co si můžu přispat, to je nebe. To je super. Já bych to uzavřel, jsem velmi rád za home office, protože natáčíme víc podcastů než kdykoliv předtím. Čili pro naše posluchače je to určitě skvělá věc. Dobrá, pojďme se vrhnout do těch 3 kapitol, co nás teďka čekají. Byly nějaké aktuality? Já jsem našla na internetu, a nevím, jestli už jste to teda neřešili, že se nějak počítalo, kolik procent bylo ve filmech věnovaný každý postavě. To je pravda, to jsem viděl. Aha. A nejvíc teda lidi hejtili to, že Draco Malfoy má za celých všech sérií jenom 31 minut se objevuje. Takže to je docela zvláštní. Dokonce je to jenom 2,5% celkového času. Fakt? Já jsem teďka googlím, protože to mě zajímá. Tak já vám to ještě tak pošlu odkaz na to. Tak to by Kačka měla slyšet. To je pravda. Jo, už je tady článek, fanoušci reagují, no jo. Jo. Je tady, vlastně jsou tady i další postavy, takže Hagrid je ve filmu, ve všech filmech jenom 47 minut, což je pořád víc, než má teda vlastně Malfoy. A Voldemort má ze všech sérií jenom 37 minut. A nejlíp je na tom samozřejmě Harry, který má 9 hodin z celkových 19. To je hustý. To je jenom 9 z 19, to je stejně zajímavý. Tady i video, kde Tom Felton na to reaguje, tak to si pak musíme pustit. Tak to je bomba. Jako nešokuje mě to s Malfoyem, Hagrid asi taky dává smysl, Voldemort je docela jako dost na to, že není ve 3 těch filmech skoro. To by mě zajímalo, jestli počítali jako Quirrella třeba. To je pravda. Doufám, že spíš ne. Byl tam turban. Minuta. Jako ani takový Quirrell tam asi nebyl tak dlouho v tom filmu, být třeba 10 minut. No tak to už by přidalo na 47. To už je třetina Draka Malfoye. Já se kouknu do svojí statistiky Harry Potterovské, jak moc byl Quirrell v první knížce. Na kolika stránkách? Na 20 stránkách. Přitom Harry Potter byl na 204, čili 10% té první knížky. Skoro to je jako Fred a George Weasley. No nic, pojďme na kapitolu 25. Kapitola 25 se jmenuje Vejce a oko. Takže kapitola začíná tím, že Harry se teda rozhodne jít s Vejcem do koupelny v noci a chce tam rozluštit hádanku, protože Cedric mu to poradil, takže Harry nemá vlastně žádný jiný nápady, takže proč by ne? Bere si sebou neviditelný plášť a po Bartův kouzelný plánek, aby ho nikdo nenačepal. No a když Harry přijde do koupelny, tak je z toho úplně paf, protože ta koupelna je obložená mramorem a kohoutky jsou
vykládaný zlatem a drahokamama, takže to se mu hrozně líbí. Je tam i bazén se skokanským můstkem, což je jako úplně super. Takže Harry si napustí ten bazén, hraje se s těma kohoutkama, protože z každého kohoutku teče něco jiného. Z některého například vylétávají bubliny, z dalšího jde bílá pěna. No a když teda konečně si Harry vyhraje v bazénu, tak otevře to vejce. No jo, jenomže zase slyší jenom ten hrozný jekot a vůbec tomu nerozumí. A to ten Rámus přiláká pravděpodobně ufňukanou Uršulu, která mu poradí, že by to vejce možná mohl zkusit otevřít pod vodou, když už teda ho Cedric poslal do té koupelny. Tak Harry se cítí trapně, že jako Uršula je tam, když se koupé, a chvíli se spolu tak jako dohadujou, protože Uršula je naštvaná, že Harry se na ní vlastně vykašlal, když mu předtím pomohla objevit tu komnatu. A tak Harry otevře vejce pod vodou, no ale pořád tomu nerozumí a přijde mu to jako zvláštní, až mu teda Uršula musí říct, že by teda mohl strčit pod vodu i tu hlavu, aby slyšel vlastně, co se děje pod vodou. No a konečně Harry slyší takovou píseň, která mu říká, že bude muset přijít za těmi lidmi, kteří to zpívají, a bude tam hledat něco, o co nejvíc stojí, a že na to bude mít jenom jednu hodinu. Tak Harry si to poslechne několikrát, aby se to naučil nazpaměť, ale pořád jako mu nedochází, kam to vlastně bude muset jít. Což teda už Uršula nevydrží, řekne mu teda, že asi má fakt dlouhý vedení. Pak teprve mu dojde, že když je to slyšet jenom pod vodou, tak to nejspíš bude někde pod vodou. No a dojde mu, že se jedná o jezerní lidi a zároveň si vzpomene, že neumí moc plavat, což asi je problém. No, Uršule slíbí, že když mu teda pomohla, takže za ní někdy přijde, i když to teda vůbec nemyslí vážně, a chvátá rychle zpátky do pokoje. Když se kouká na ten svůj plánek, tak si všimne jména Bartemius Skrk, což teda mu přijde fakt zvláštní, a pomyslí si, že je tam něco divného, když ten Skrk vlastně nechce přijet na ten ples a říká, že je nemocný, a najednou se hrabe prostě Snapeovi v kabinetu. Takže místo toho, aby šel k sobě do pokoje, tak se rozhodne se jít podívat, co tam teda ten Skrk dělá. Otočí se a rychle teda chvátá k tomu kabinetu. No jenomže po cestě zakopne o schod a co se nestane? Vejce se mu skutálí po schodech dolů a samozřejmě se otevře, takže to způsobí strašný Rámus. A když se ho snaží chytit, tak ještě z něj spadne ten plášť a upadne mu plánek. Ten Rámus přiláká Filče, který si myslí, že to udělal protivé, a navíc se tam pak ještě objeví profesor Snape, který po cestě, když se šel podívat, co se tam děje, zjistil, že mu někdo prohledával kabinet. No a aby toho nebylo málo, tak se tam objeví ještě pošuk Moody, který ale Harryho vidí, protože má to svoje oko. A protože se snaží Harryho z toho dostat, tak začne se navážet do Snape'a a naznačuje mu, že mu nedůvěřuje a že ho podezírá a nějak naráží na minulost, což ale Harry mu úplně nedochází, co vlastně tím myslí. A pak upozorní na ten plánek, který se tam válí. Což ale Harry začne pod pláštěm teda mu naznačovat, že ten plánek je jeho, že to nemá Snape vydávat, takže Moody si to zase rozmyslí a ten plánek si nechá. Když se to Snapeovi nezdá a tak jako začne mu docházet, že by v tom mohl mít prsty Harry, tak Moody zase Snape setře a pošle ho, ať jde spát. A Snape se naštve a jde spát. No a pak si Moody promluví s Harrym a nejdřív teda se tak Harryho vyptává, co dělal s tím plánkem a koho tam všechno viděl, ale když vyjde najevo, že Harry vlastně vůbec neví, co se tam děje, tak se ho jenom zeptá, jestli by si ten plánek mohl půjčit. No a Harry je rád, že to takhle dobře dopadlo a jde spát. A to je vlastně konec 25. kapitoly. Mně se tady třeba líbila část s Uršulou, kde Uršula vypráví, jak vlastně když umřela, tak ji našla její spolužačka Olivie a Uršula na ní byla očividně tak naštvaná, že ji pronásledovala úplně všude, dokonce i na svatbu jejího bratra, a pořád jí připomínala, jak prostě umřela a jak ona to našla a jak na ní byli všichni zlí, až muselo vlastně zasáhnout ministerstvo a museli jí teda říct, že už nemá tu Olivii pronásledovat. Tak to mi přišlo jako nejvtipnější moment, jinak se tady toho až za stolik asi nestalo. Nevím, co myslíte vy?
To bych rád řekl, že jak ministerstvo dovede jako ducha k něčemu donutit vlastně. No. Nemůžou mu nic udělat. Mohli by ho zabít. Můžou nechat skamět ducha vlastně, ale to je pravda. Tak možná mají jim co udělat. Museli by na něj nahnat baziliška. Nevím. Za to stojí. Tak jestli máte nějaké připomínky k tomu, třeba Tarko? Mně se ta kapitola fakt líbila, úplně mě to překvapilo. Už jsem zase zapomněla, co tam všechno ten Moody s tím Harrym jako vyváděli. A ta interakce s tím Snapem, kdy prostě Moody řekne Snapeovi: no a ještě jste si tamhle něco nechal. A Harry mu naznačuje: ne, ne, to je můj plánek. A Moody: je, vlastně, to je moje. A udělá na to a co? A schová tu mapu. A to jak prostě víme už, že Moody je zlej v tuhle dobu, nebo že to je prostě ten skrk, tak je to úplně lepší čtení, než když to podle mě nevíš. A jako je to takový, jako jo, je to taky trochu vtipný a zajímavý, ale tady to mi přišlo mega vtipný, jak prostě Harry je jeho nepřítel hlavní, zabil mu šéfa nebo něco takového. A přitom je úplně blbej a on Moody to musí vidět, jak je ten Harry úplný idiot, prostě tam zaseklej ve schodech, plánek jeho je na zemi. A on se mu fakt snaží pomoct, jak může, ale prostě Harry mu nějak jako nepomáhá. A i to bylo dobrý. A taky teda, že si nechal ten plánek té školy, to je fakt hustý, no. Už do té doby skoro měl pojištění, že to vyjde, tady jako si to spečetil ještě prostě, protože... Jo, to jo, no. To je úplně úžasný. Jako Harry fakt chudák, tady to nemohl vědět, ale to udělal skrk teda hodně dobře. No, Rowlingová se tam krásně vyžívá v tom, jak tam říká, Moody se prostě minutu dívá na ten plánek, vypadalo, že usilovně přemýšlí, tak teď prostě ví, že přemýšlel, aha, jako tady se to dá vyřešit. No ne, usilovně přemýšlí, nejlepší na tom bylo, že měl otevřenou pusu celou tu dobu, protože tam viděl toho Harryho zaseknutýho a spadla mu z toho čelist. Já jsem to teda pochopila tak, že si fakt myslí, že je Harry idiot, ale možná si myslel jenom... Tohle je až moc snadný, si taky mohl vyslet. No já nevím, no prostě. To bylo to hodně dobrý. Ta scéna se mi líbila. Potom se mi taky líbilo, že Uršulu mohl jsem tam čas od času někdo spláchnout tím záchodem. Sice jako nechápu, jak je to možný, ale tady v tu chvíli, kdy ona fakt je taková zlá nebo zákeřná, tak to je tam dobrý, že prostě... Sice je to děsná mrcha, ale čas od času někdo spáchne. No jako ta implikace je prostě chodí špízovat na prefekty do té koupelny pořád. Že tam jako možná byla prostě a čekala, až někdo přijde. Jo, jako je to blbý, jo, ale když to nevíš, tak jim to nevadilo tím, když říkám, že je správno, by někdo někoho pozoroval, když o tom neví, ale v tom světě podle mě s tím musíš počítat, že něco tě pozoruje asi. To je docela zajímavý, no. No jako nevím, no, ale prostě máš tam fakt všechno, ty domácí skříci a duchové, prostě já nevím, no. Ale je to blbý, no. Měla by mít jejich souhlas, který by jako jen tak asi neměla. To ne, no. No, Volodio, máš k tomu něco? Mně se líbilo, že idiot a Harry úplnej. To se mi líbí vždycky. A hlavně jak vytrvale nejdřív, a ono to k tomu vůbec nemuselo dojít, k tomuhle, jak vytrvale odmítal pomoc Cedrica jenom kvůli tomu, že si dovolil pozvat Cho Changovou a nakonec to udělá a stejně to takhle kardinálně jako podělá, no. Nemohl za to, ale přesně to zapadá do toho úplného trotlovství. A ještě, že to nechával úplně takhle na poslední chvíli. Jo, no. To jo. A to ještě bolestivější v těch další kapitole, na to už se těším. To jo. Až tak moc na poslední chvíli, že za něj musí, jak se dozvíme, druhý úkol splnit vlastně někdo jiný. Nebo vyřešit. A nebyl to Neville. Je to pořád ten samý člověk. No vlastně nic nevyřešil sám. Ale také je to, protože je o tolik mladší. A nechtěl bys být bystrozor, Harry. Jo. Hezky jsi mi dal tu knížku, to bude úplně skvělý, když nás ty budeš chytat. Co je ono? A on se nad tím vůbec nezamyslel, jakože je to zvláštní, že mu to řekl vlastně jeho nepřítel. Ale vzal si to za své a opravdu se bystrozorem stane. Ale on si jako tohle si uvědomí někdy v 500, to zase on řekne, jakože sice mu to řekl jako falešný Moody, ale něco na tom bylo.
A tak když on podle mě vůbec neznal, jaký jsou povolání v tom světě. A to je Bystrozor konečně slyšel nějaký jméno povolání, co není učitel, on školu asi jako měl rád bradavice, ale asi neměl rád jako učení. A my jich popravdě taky moc neznáme, těch povolání. Ne, je to tak. Já jsem se dozvěděla, že je nějaký auditor, až prostě, když jsem to studovala. Vlodě možná myslí v Harry Potterovi, že neznáme moc povolání. No, no to taky. To jo, a já to myslím teda i v reálném světě, že to jako jo, já neznám určitě jako většinu. Je to vlastně pravda, no. Jako na škole, bych chtěli být programátoři počítačových her a nevím co ještě, učitelé, no. A spisovatelé v některých případech. No, ale to jsou takové věci, s kterými se setkáváš, že jo? To je pravda. Ale vlastně dítě se nesetkává s něčím, jako je třeba učitní, nebo prostě jako takový ty dospělácké věci moc nemáš k dispozici. A pak se to dozvíš až jako, já nevím, já jsem se spoustu dozvěděla až na výšce a myslím si, že furt nevím, jako do většinu povolání neznám, že jo. Já už jenom prostě v IT je tolik jako druhů povolání, že? Já bych jako rozhodně neřekl ani jako 2 roky předtím, než jsem to začal pracovat, že by se někdo mohl živit tím, čím se teďka živím, jo, je to úplně super. Jo, jako data z reklamy internetový, no, to ani neexistovalo, když jsme byli malí, ale to asi pravda. No ale dobře, ale 2 roky předtím, než to začal dělat, že budeš dělat něco s datama. No to jo, to jo, ale jako přímo tohle z toho odvětví, tohle z toho níž a to, co jako opravdu dělám v té práci, to jasně, ani náhodou. To je pravda. Tak to byla odbočka teda, pardon. To byla velká odbočka, ale teda proč si myslíte, že Skrk jako Harry mu tohle z toho vůbec řekl? Je to fakt proto, že si myslel, že je nekompetentní? Možná se z něj jako dělal srandu, že to jako mohl myslet ironicky. Jo, no. Protože Harry jako svýma schopnostma zatím ještě úplně nepředved, že by byl dobrý Bystrozor. A nebo si chtěl vybudovat důvěru, protože on sám je Bystrozorem, tak chtěl mu prostě jako starší Bystrozor říct, ty bys byl dobrý materiál na Bystrozora, a kvůli tomu, že ho pochválil, tak mu začal Harry víc věřit. Jo, jo, ale jako já si fakt myslím, že on si ho tak jako vodil. Prostě no to úplně, fakt ho ovládal. On si to musel užívat, že jo, když terorizoval Neville. Ostrané, dobře, tak je to takový jako další forma učení, protože věděl, že stejně bude mrtvej za pár měsíců, Harry. Já si myslím, že si to fakt jako jenom užíval. Tohle si musel totálně užívat. Jako, to je scéna úplně jenom pro něj, aby si aby tam měl nějaký zářný moment, tak další. A ještě jak tam velmi opatrně se Harry ho zeptá, Harry, neviděl jsi náhodou, kdo byl v kabinetu pana Snape'a? Byl to Barty Skrk. Opravdu, No on se ho podle mě zeptal, protože se tam viděl, ne? No. Na tom plánku. Jo, rozhodně. A bylo tam napsáno, si myslíme Skrk nebo Moody? Asi. No Skrk. Teď víme, ten, kdo byl v tom kabinetu, byl ten Moody a Harry viděl Bartyho Skrka. No to jo, ale jestli prostě Moody mu začaly docházet ty potřeby a on si to tam rychle potřeboval nějak dodělat třeba u Snape'a. Ale jako kdyby se začal proměňovat zpátky. No, ale asi ne, ale asi ne. Spíš se tam viděl pořád, protože on pak Harry mu říká, no tak Skrk už tu není, ale prostě lže. Jo. Jo. Je zvláštní, že ten plánek vlastně jako odhalil třeba Petera Pettigrewa, ale to, že je přeměněný v Skrk, jako by nepoznal. Jo, asi to poznal teda, prostě asi akorát tam... Akorát Harry je idiot a nikdy ho, jako nikdy si toho nevšim. Jo, to je pravda. No ale na tom plánku by mělo být jako pořád Skrk, že jo? To by se nemělo přepisovat na Moodyho. No právě, to by znamenalo, že Harry se nikdy nekouk za celý ten rok na plánek, jestli tam je Moody. No to se nekoukno, po tom, co se tam děje takhle extra divných věcí. To já myslíte, nevím, že když byl v prvním roku Quirrell s Voldemortem, že by tam bylo napsaný Voldemort prostě? Asi jo, no. Tak to Fred George jsou taky úplně paka. No a tak možná to si nevšimli, protože sledovali jiný věci a vůbec by je to nenapadlo. Nebo je to designový bug, že když se ti překrývají detičky, ne, počkej, tak... ono by tam nebylo Voldemort, ono by tam bylo Tom Riddle, ne? Tak jo, v tom případě dobrý. A to oni třeba ani nevěděli, nebo jako by jim to nedošlo. Chytrý, chytrý. No ale že chodí Quirrell všude s Tomem Riddlem. No to je stejný jako, že Percy a Ron tam mají stejného boyfrienda, že jo? Ještě jsem chtěla vlastně říct, že jak lidi koukají v noci před spaním na mobil, že jo, a čtou si prostě zprávy, tak já bych takhle koukala na ten Pobertův plánek a koukala se, kde kdo je. No to je Harry v 6.7, tohle se to přesně dělá. Jo, jo. No a už je to naučil, jo, aspoň se učí těma chybama, to je super, no. Ale jako, prostě trochu. Já ho vždycky kritizuju, ale on byl fakt malej, no.
No ano, to, Pavle. Že film vedle toho, že vynechali úplně tu asi scénu, což jako vždycky brečím, tak vynechali i ty hezký kohoutky v tom tajném bazénu, že prostě v tom filmu je jenom jeden velký jako kohoutová fontána, aby to často normální voda jako. Ale to ne, je to krásné, jsou tam ty bublinky a... No jo, ale ten kohoutek, já jsem chtěl vidět specifický kohoutek, ze kterého se ta voda odráží, to by bylo super. Ale máš tam ty barevný, že jo, ty, ta barevná voda jakoby z toho kohoutku, no dobře, z těch ale... různých kohoutků. Vypadá to fakt dobře. Šel by ses tam vykoupat, kdyby no to rozumět, to jo. Jak to jako se divím, že Harry už tam nikdy pak nešel. To nevíme, ne? On tam pak už... Jo, kvůli tý Uršule. No to je možný, co? Dobře. Ale já to teda nevím, to já si nepamatuju. Ale ono tak ty koupelny sám neřeší, tam ani neříká, jako prostě teď se Harry šel vysprchovat, to tam není nikdy, no. No, tak bys no nechtěl mít na každý stránce, musím si odskočit, pane profesore. Jasně, to je pravda. Zaujalo mě, jak Uršula říká, že Cedricovi to taky trvalo děsně dlouho, než jakoby se uvědomil, že je to ta mořská, ta jezerní člověk. To bych rád viděl, jestli Cedric tam fakt hodinu seděl a povídal si sám pro sebe. Je možný, že je to bazilišek? Ne, to nedává smysl, Cedricu, ale byl to dobrý nápad, no. Co kdyby to bylo tohle? Já to taky dělám, že se mluvím sama se sebou nahlas, když fakt potřebuji něco vyřešit. No. To v IT máš tu rubber duck, ne, že to vysvětluješ tý kachničce. Aha. Taky to vysvětlíš a přitom to pochopíš, že to vlastně jde úplně jako nějak jinak třeba. A když to nevysvětlíš tý kachničce dostatečně dobře, jak to pak můžeš zkusit na člověku a pak už ti někdo pomůže. Ale ta kachnička je ten první bod. To vůbec neznám. Jo. Tak když si tu někdy povídám, tak to je tak normálka. To je docela normálka. No, jako pomáhá to určitě. Tak to je hustý. V případě pohoda. Mně se líbilo, že Harry děsně rychle po tom prvním úkolu zapomněl na kouzlo a co? Protože ten plánek, co mu spadnul, si měl okamžitě přivolat a bylo by jako vyřešeno. Mm. Ono se tam i říká, natahoval se Harry s rukou k tomu plánku, aby ho rychle vymazal. Harry, ty seš fakt jako, tam už není co říct k tomu. No ale to je fakt možná tím, že má hrozně zažitý to, že je modla, ne? No už po těch 4 letech, když jakoby tolikrát cvičil tohle kouzlo na přivolání věci. A po tolika letech, ale to Accio umí prostě nějaký 4 měsíce. No dobře, ale tak vždycky nám říká, jak je Harry dobrý v taktických situacích a tady teda jako není. Jo, tak... ale zase byla noc. Spadlo mu vejce, který tam křičel. Já bych byla taky... No to si měl přivolat hnedka. Taky. No to jo, no. Jež možná, že to vejce nejde přivolat, protože má na sebe pořád ty ochrany z toho úkolu, jinak by to bylo velmi snadné. Silencio. Ano, to jsem přesně tak myslel. A ještě teda to mám poslední poznámku k tomu kontrastu, že když tam je napřed jenom Snape s Filchem, jo a Snape je super, jak prostě okamžitě mu jde, tady je Potter a teďka jdu po těch schodech a jdu ho nahmatat, prostě úplně fanatický, to mě taky na tom děsně baví. A on vlastně s Filchem strašně řeší, ty hlupáku naproti mě je úplně důležitý, že někdo byl u mě v kabinetu a teďka přijde Moody a někdo byl u vás v kabinetu, to vůbec není důležité. Snape na to řekne, že jakmile tam Moody, tak jakoby to... zlehčuje najednou. A zajímá mě proč, jakože Snape Moody mu nevěří prostě? No to určitě ne a hlavně se Moody ho bojí, aby mu zase nešel prohledávat ten kabinet. On nechce, aby se na něj Moody tak zaměřoval. A on totiž nechce hlavně, aby někdo věděl to, že je třeba fakt hodný, protože furt neví, jak to bude. Že to pořád hraje na obě strany, jo? Jo, já si myslím, že to pořád hraje. Ale jako nevím, s jakým záměrem, že to hraje na obě strany, aby mohl Harryho ochránit v případě, což a pravděpodobně ano, že se něco zvrtne. Teď mi dochází, že vlastně ten Moody tam říká, že Brumbaub dal rozkazy prohledat každý kabinet učitele, ale na jednu stranu mi to přijde, že to není pravda, na druhou stranu mi ale přijde, že to je tak snadno uvěřitelný, že proč by si to ten Moody vymýšlel, nebo ten Barty Skrk teda. Co si o tom myslíte? Počkej, to tam nebylo, ne? To tam bylo. Fakt, já jsem se, že tam je jenom, že mu dovolil, jako, ať se stará o toho Harryho a tak a prověřit tu bezpečnost, ale ne, že má prohledávat ty kabinety. Ne, je to tam řečený přímo, jo? Že jo, že Brumbaul mi nařídil, ať prohledám všechny kabinety, Snape říkal, že o tom pochybuje. Tak kdo by se ho zeptal na to? Jakože Snape, že by se zeptal Brumbaula? Jakože no, nemusel by se ptát, ale je to strašně riskantní od Skrka, jestli si tohle vymyslel, tak, ne? Ano. Ale on by pak jenom řekl, no já jsem to musel říct, já jako když tu mám na starosti tu bezpečnost, tak jsem to prostě chtěl udělat. A prošlo by mu to. Jo, ale to by zase Snape asi neudělal, že by šel za Brumbaulem a jako žaloval. Ne, a ještě říkal, že prostě Moody řekl, že má nějaký znamení z minula a blablabla. Tak jako, myslím, že Snape bude dělat jakože nic. Dobře.
V tom případě můj point byl adresovaný. Ne, ale jako máš pravdu, určitě dobrý, ale tady musíš brát to, že on je fakt mastermind a prostě ví, co Snape udělá. Jako když riskoval, když byl mě pár centimetrů Snape od Harryho, začít mu říkat tady ty věci, přitom oni ví, ne, že Moody prohlídne ledasco a asi by mu šlo dokázat, že prohlídne ten plášť, nebo někdo to ví, že prohlídne ten plášť. Tedy když by pak věděli, že tohle hrál na Snape'a. No a tak je to Harry Potter, u toho přimhouříme vždycky jedno očko. Asi jo. By možná byla ta reakce. Jo, máš pravdu. Jakože asi zvážil to, že prostě Harry mu bude víc nakloněn. A kdyby se to semlilo, že jo, tak se má z toho jak vykecat v tomhle případě. Kapitola 26 se jmenuje Druhý úkol. Harry se teda vrátí z koupelny a Hermiona a Ron se do něj rovnou pouští, jakože když si nám tvrdil, že už to má všechno vyřešený. Harry řekne, že jenom jako doladěval nějaký poslední věci, což je jako super. A jsou teda na hodině kouzelných formulí, kde si cvičí zapuzovací zaklínadlo, velice užitečný protiklad k přivolávacímu zaklínadlu. A je tam takovej borčus, že si spolu můžou normálně o tomhle s tom mluvit, Neville každou chvíli odstřelí kratiknota, který lítá po skříních a všude, což je docela sranda. Taky to mohlo být ve filmu. Harryho ale vůbec nezajímá to vejce a ten úkol, ale soustředí se na toho Snape'a. Ty tři nic nevymyslí, Rona napadne očividná věc, že možná si bude myslet, že Snape jeho jméno hodil do ohnivého poháru. Hermiona kontruje tím, že přece ví, že Snape je hodnej, což vydrží ještě pár dílů. Hermiona je teda na straně Brumbála, Brumbál věří Snapeovi, takže je to v pohodě. Pak řečí, co vám dělá ten skrk, ale vlastně jenom tady je Harry updateuje a ničemu se nerozhodnou ani nerozhoupají. Harry Sirius-ovi napíše dopis, kde mu řekne všechno o tom Skrkovi a Snapeovi, zapomene se ho zeptat na radu ohledně toho jezera, protože prostě mu to tolik nemyslí očividně. Ron se zaměřil na případ, že by mohli Harrymu přivolat přístroj jménem Aqualung a mě děsně dlouho trvalo, než jsem si uvědomil, že to je vlastně Aqualungs. To až teďka, když to čtu v angličtině, tak v češtině je to prostě Aqualung. Aha. Nevím, jestli se tomu tak říká někde. Nebo jestli je to asi divný překlad Medka, což tejhle z té kapitole bude fakt jako pořádně hustá instance divného překladu. Tam je data potápěcí přístroj. Jo, právě, no. A zavrhnou to ten případ naprosto jako divného důvodu, že Harry by se nemohl naučit stihnout operovat to před tím úkolem, což jako na to má týdny, že jo? No, takže, ale neumí plavat. No tak taky má čas se to naučit, že jo? Ale teď jo. Ale to taky nedělá vlastně, no. Nevím, jako jejich strategie by potřebovala mnoha zlepšení. Tak, pak je napadne, že by se Harry mohl přeměnit na, pozor, ne na rybu nebo na něco, ale na ponorku. A tento nápad je zavrhnout, protože Harry nechce, aby mu z hlavy trčel periskop. Zase hezký humor. Je zavrhnout, protože by to nestihl se naučit. To je pravda. A teďka jako spojit ty dva nápady a Harry si vyčaruje Aqualung nebo ponorku, ale prostě ne, no. Já jsem přemýšlel tak nějak, jak ještě jinak by se to dalo vyřešit. Čarovat si ponorku, toho by si žádný mudla nevšiml, protože ty v té ponorce by umřeli a všichni ostatní by to ze zhora neviděli. A ty tam si může vyčarovat cokoliv, že tam nejsou mudlové v Bradavicích. Jo, já jsem myslel, že si to musí přičarovat. Nějaké věci neumí ty kouzelníci vyčarovat. Ale třeba by no, jako jídlo neumí vyčarovat, ale jinak no, Cedric neví. Dokázal přeměnit kámen ve psa, tak mi neříkej, že nemůžeš přeměnit kámen na ponorku. Nebo na součástky do ponorky. To je dobrý. Ale to by se musel naučit s tou ponorkou. Ano, potřebuje to nějaký plán přípravy, ale jak se má Harry něco naučit, tak svůj plán padá většinou. Tak, Harry teďka tráví většinu času v knihovně. Sirius mu napíše zpátky, že mu má poslat další datum návštěvy do prasinek. Sirius se taky nezajímá, že ten úkol vlastně to neřeší prostě. Že mu dal nějaké jako nápady. A Harry teďka odpočítává ten čas jako v krásném odstavečku. Pořád byl ještě týden, než bude 24. února. Pak už bylo jenom 5 dní, 3 dny, prosím, ať něco zjistíme. A 2 dny předtím to ještě nemají a je to super. Takže napíšou tomu Siriusovi, pak jdou na péči o kouzelný tvory. Tam Harry mu zase dostane krásnou příležitost se Hagrida zeptat o pomoc, když už někoho tak Hagrida by se mohl zeptat, ale nezeptá se ho, protože si myslí, že by Hagrid byl smutný, což já zase říkám, že to je blbost, protože Hagrid by byl děsně rád, kdyby Harry mu mohl pomoct tady. Čili to už Harry jako prostě fakt hraje sám proti sobě v tuhle chvíli. Jo, ale vzal by si prostě radu od Hagrida. Jako? Věřil by si tomu, že tě to nezabije, nebo něco takového. To je jedno, jestli tě to zabije, když jako to vyhraješ. Hele, mám věřit tady toho kamaráda, on tě spolkne a dopraví. No jako jasně, ano, je to riskantní, ale jako věřil doby mu, že mu dal něco nejriskantního, tak to bych asi věřil Hagridovi radši možná. Protože je takový praktický v těchto věcech. To nevím, doby je super.
No ale má jako takový velice jako přímočarý pohled na věc. Chci zachránit Harryho, prostě zabiju ho potloukem. Ne, tak. Chci dostat Harryho na do jezera, Harry, tady máš obrovský kámen, přiváš se o knoze, máš to vyřešený. No, dobře. Tady máš balonek se vzduchem, abys tam už jíchat. No. To by možná fungovalo. Já si taky, no jasně, to by taky možná fungovalo, přesně. No, každopádně Hagrid si myslím, že mohl znát ten žaberník, protože ten zná takovýhle stýtový věci docela. Nebo by se mohl někoho zeptat. Každopádně to jedno, to se nestane. Hagrid ale chce zabudovat u studentů, čili přitáhne ne jednorožce, ale dvě jednorožčí křípátka, zlatý, prostě úplně nejvíc cute věc, který dokonce se ani nebojí kluků, čili všichni se s nima hrajou, ale je to strašně roztomilý. Je i hezký, že jsou zlatý jako malý, to je takový zajímavý. To by skoro řekl, že lidi budou lovit jednorožčí mláďata, aby si je mohli někde vycpat, protože jsou zlatý. Lidi ale snad nemůžou vidět, nebo nic budou vždycky v těch území těch kouzelníků. Dobře, tak kouzelníci budou lovit jednorožčí mláďata. To jsou snad chráněný. No to je pravda, ale jsou, no, jsou chráněný Hagridem, to bude asi jo, já bych řekla, že jo, že jako to asi někde bude nějaký vycpaný jednorožec u nějakého kouzelníka, no. Třeba u Yennefer, am I right? Jo, no, tam určitě, ale myslela jsem třeba u Malfoyů. Crossover, co jsme potřebovali. U Malfoyů bude taky, no, to bych čekal. A teďka už se teda dostáváme k večeru před tím druhým úkolem, všichni jsou v knihovně a najednou tam za ní přijde Fred a George a reagují na hlášku, kdo by chtěl, aby se mu chlupy v nose kroutil do prstinků. Fred říká, že to by bylo docela fajn. Tak a teďka ještě vlastně proces toho hledání. Oni procházejí každou knížku pro nějaký jako způsob, jak dejchat pod vodou a nic nenajdou. To je mi strašně divný. Já se k tomu dostanu možná ještě v těch poznámkách. Tak teďka dál. Ale prostě nic nenajdou. Fakt nic nenajdou o tom. A Fred a George teda odtáhnou Rona a Hermionu, Harry si myslí, že je to proto, aha, už se domákli, že možná trošku jako podvádím, když mi tyhle dva radí celou dobu, což je asi fair docela, ale to určitě by měli vyhodit Moodyho, Hagrida, všechny z toho hradu. No ale tak i Truma a Flair, jako už jim poradili. Nevím teda, jestli vůbec někdo někdy poradil Cedricovi, kromě Harryho, ale... I když jako myslíš, že jim poradili s tou strategií, jak na toho draka a jak na tu vodu, nebo že jim jenom řekli, hele, jsou to draci, prostě. A pak si to vyřešili sami. Hele, nevím. Myslím si, že by jim určitě pomohli, kdyby jako uměli. A myslím si, že jim mohli pomoct, no. Takže, jsou odtažení za McGonagallovou, Harry usne v knihovně, ne blbost, napřed ho vyhodí Madame Pincová, Harry si nabere strašně moc knížek do společenské místnosti, kde mu spousta lidí přeje hodně štěstí na další úkol, Harry se opět nikoho z nich nezeptá o pomoc, i když už je strašně zoufalej. Jeho ego je vlastně jako fakt tak... Nebo nevím, jestli je to vlastně problém ega, prostě se nikoho nezeptá, i když tam člověk projde kolem těj ten Neville, který by přesně věděl co a jak. No a není teď ten problém, že on se nemá ptát nikoho a věří jenom jako nějakým lidem, že to nevykecají? To je otázka, no. Nevím, ale jako to ego u Harryho určitě hraje roli, že jo. Tak, Harry se teda pak vezme neviditelný pláž do knihovny, kde usne a ráno ho probudí sen a pak zjistí, že ten sen je doby ve skutečnosti. A řekne mu, že ten úkol začíná za 10 minut, čili Dobby fakt to jako dal úplně natěsno. A Dobby tomu teda překotně vysvětlí, že Harry Potter musí najít, cituji, tvého Uvízyho, což do češtiny je přeloženo geniálně jako funík v uvozovkách. A když si to malej Pavel čet, tak absolutně nechápal. Funík, jako prostě, to tam není vysvětlený. Nedává to vůbec žádný smysl, jako Ron funěl, nebo má to znít jako Roník, nebo tak a... Ten překladatel prostě vzal vízy, což zní jako vízly, což dává perfektní smysl, protože Dobby, že on nezná ty slova tak dobře, a přeložil to je od slovesa funit. Zůstává rozum stát, opravdu. Je mi líto, že tady není Maruška, ale jako je to příšerný. To je super. Je fakt, že to nedává moc smysl, no. Vlastně vůbec. To, já si možná pak založím seznam nejhorších překladatelských omylů a taky uděláme na konci souboj. Protože tohle je fakt, fakt hodně drsný. Nebo jako jestli prostě řekl, hej, mám deadline, musím to vydat do zítra, tak prostě budu překládat, tady dám funík, nikdy se k tomu vrátím. Teďka prostě po 24 hodinách nalitej litrama kafe, funík, a to zní docela dobře, necháme to tam. Nebo tak něco se tam muselo stát. Ne, že jsi opravdu třeba myslel, že to zní jako Roník. Že mu to takhle připadalo v hlavě, jako dobrý nápad. Funík, Roník to pochopí. Ale... Bohužel to už nějak asi dál nedovysvětlil, no. Ne, no. Vlastně vůbec. No, mohlo to být třeba Ruiník, nebo tak něco. Hmm. Mohlo, ale no. Mohlo to být úplně něco jiného třeba.
Docela baví, jak se pořád jsou ty posty, že jo, haha, Češi tohle to přeložili, Slováci to nepřeložili a nikdy tam není funík. Jako to by měla být nejhorší věc proti těm knížkám, ale není. Protože to asi lidi nečtou úplně. No, ale Bradavice jsou super překlad. Jo. Jako, nějaký ten Rockenfeld. Ty posty nemají vůbec žádný smysl, všichni ví, že český překlad je lepší, říkal objektivně Pavel. Není náhodou Zlatonka Zlatá strela? Myslím, že jo. A doslovně překlad měl být Zlatý práskač, že jo, nebo něco takového. Jako snitch. Rockforská středná škola čarodejnická. To zní jako nějaký americký seriál. School of Rock. No, ale to má být jo, jako něco jako Stanford, nebo prostě jako fakt dobrá škola. To má to znít jako dobrá škola. No nevím, mně právě přišlo, že ten název jako musí být co nejvíc absurdní v té angličtině i v češtině teda, to úplně přeložilo dobře. A že Rockford zní jako něco legitimnějíc, protože je tam slovo rock a Ford a obojí jsou takový silný slova. No to je ono. No každopádně Harry velice racionálně spanikaří a dojde mu, že za hodinu a 10 Ron umře, musím okamžitě spěchat, musím ho zachránit. Dobby mu přesvědčí, že jako je schopen Harry vyhrát a dá mu nějaký takový zelený chapadílka, nějakou rostlinu, které se jmenuje žaberník. Harry se zeptá, co to udělá? Dobby řekne, Harry Potter díky tomu bude moct dýchat pod vodou. Harry nevěří úplně Dobbymu, zeptá se ho, ale Dobby řekne, že jestli je docela jistý, takže Harry je v pohodě, protože je to jako vlastně přeslech Moodyho a McGonagallovou říkat. Harry vypálí k jezeru, tam se postaví, všichni vypadají, že se jako těšili, že se Harry neobjeví, Percy je na něj nejhnusnější, protože prostě kariéra je pro něj důležitější než nějaký rodinný přítel, asi docela pochopitelné. No nebo a nebo si věděl, že je tam ten Ron, ne? Tak jo, to dává smysl, Dobby. Pitlum se teda Harryho ještě zeptá na poslední chvíli, jestli Harry ví, co bude dělat. Fakt by mě zajímalo, co by mu Pitlum poradil, kdyby ne. A Pitlum teda dá úvod, který se vejde na 3,5 řádky a začíná to. V podstatě nevysvětlí těm divákům, co se bude dít ani tak, nebo velice jako základně. A raz, dva, tři a už se jede. Harry nesleduje to, co dělají ostatní, abychom pak mohli být překvapeni. Sundá si kalhoty a ponožky, všechno ostatní si nechá oblečený. Já bych si teda stahnul asi ten hábit, ale Harry dělej, jak myslíš. A narve si ten žaberník do pusy a připadá si jako idiot, když tam jenom musíš vykat nějaký želé, prostě hnusný nejspíš. A lidi se mu smějou z tribun, což je strašně divný. Nebo jako asi je to Malfoy, ten se směje každý blbosti, tak to asi dává smysl. A najednou, a tady se mi vždycky líbil ten popis, Harry mu přijde jako kdyby ho prostě zmáčknul nějaký neviditelný polštář, tak najednou nemůže dejchat a najednou mu vyraší ty žábry na krku. A pak se nezastaví okamžitě, je to z něj nejlepší plavec ever, prostě skočí šipkou do toho jezera. Já bych teda šipku nedal, kdybych neuměl plavat, tak ji nedám ani teďka, upřímně. No. Ale Harry prostě ví najednou. No. A teďka dejchá a teďka jsme v tom jezeře a teďka lidi nahoře šílej prostě, protože je to strašně napínavý. Ale o nich nevíme. Z perspektivy jejich prostě za hodinu, no za půl hodiny se vrátí Flair a pak až nakonec ty ostatní. Takže Harry obdivuje své ruce, má typlovací plány a tr, plave dolů. Je to strašně hezky popsaný, jak je tam prostě tma, to bahno, ty zelený rostliny, všechno jako viditelnost mizerná. Harry se bojí obří sépě, která se neobjeví v této kapitole, docela škoda. Jako takový crack and fight by byl zajímavý velmi. Pak jsou teda přepadnou děsovci a Harry pozor, použije kouzlo Relashio, které na vzduchu generuje jiskry, ovšem pod vodou. Pozor, co to generuje? Bubliny plné žhavého vzduchu, očividně. Vzduchu, Takže, a tady jsem si řekl, počkat, tady je kouzlo, který prostě generuje, ano, sice je to horký vzduch, ale mrazit umíme, chladit věci umíme, už tady prostě je řešení jeho velkýho problému, který týden nemohl rozlousknout. Že by vždycky plaval spolk jednu bublinu. No, udělal kouzlo, plaval spolk další bublinu. Někdo, kdo neumí plavat, ano, nevím. Good luck, Harry. Ale prostě je tam nějaký prostor k řešení. Už prostě tím prvním kouzlem, co použije pod tou vodou. Tak mi to přišlo zajímavý. A Harry teda porazí děsovce, teďka ho potká Uršula, což jako dost dobrý Uršulo, ty jsi ho našla v té vodě. Bomba. A ta ho teda nasměruje k tomu městu těch jezených lidí. Harry poslouchá tu písničku, kterou tam zpívá, pak dorazí do té vesničky, vidí tam, jak tam hezky mají ty jezení lidé domečky, všichni se na ně dívají. U jednoho domečku je přivázaný pet děsovec, což je strašně roztomilý. A teďka se dostane do středu té vesnice, tam je socha nějaký jezerní pany, která má k ocasu přivázané 4 lidi. Rona, Hermionu, Čočengovou a nějakou holčičku, která vypadá, že bude Fléřina sestra.
což je jediná, ke který nemá osobní vztah. Harry teda ví, že musí zachránit všechny, nenapadne ho jiná možnost. Harry si vzpomene, že by se mu hodil nůž, který mu Sirius dal k Vánocům, aby mohl rozříznout provazy, které je přivazují, zapomínajíc na kouzlo Diffindo, které zná, které použil Cedricovi na jeho baťoch asi 100 stránek předtím. Místo toho najde nějaký zubatý kámen, protože je fér, to asi jde taky. Harry se rozlíží, říká si, co ty idioti, tady jsem první a oni jako ještě se nestavili, na co si hrajou, jako to jim tady nechají umřít prostě. Takže jde odvázat Hermionu, ale zastaví ho ty jezerní lidé. A mu řeknou, že nesmí, tak Harry počká, pak se objeví Cedric s bublinou kolem hlavy a odváže si Cho a jede pryč. Pak se objeví žraločí člověk, což je Krum, což je docela impresiv teda. Že vlastně očivně se můžeš transformovat do zvíře, i když nejsi zvědomá, a Krum to zvládnul během 2 měsíců se naučit, čili velmi dobrý čaroděj, velmi dobrý. A Harry teda uvidí, že Krum by mohl překousnout Hermionu, takže mu dá ten kámen, Krum si ji odváže a taky jede pryč. Harry už ví, že je to v háji a že musí vzít tu Gabriel, nebo prostě Fleur asi se nestaví nikdy, takže začne vyhrožovat těm jezerným lidem a když napočítá do 3, tak oni zdrhnou od něj a on teda odsekne tu sestru a teďka se vznáší s těma dvěma tělama nahoru, kolem něj krouží ti jezerní lidé, je to strašně, strašně děsivý. Harry si říká, tyjo, až vyprší ta hodina, tak mě stáhnou dolů nebo tak. Hodně dobrý a samozřejmě těsně předtím, než se vyplave, mu začne vyprchávat ten žaberník. Čili najednou plave jako normální člověk a i tak je vytáhne nahoru, to jsme říkali, že jo, že se najednou naučil plavat docela dobře, i s takhle se závažím, dostane nad hladinu a tam se Ron hnedka probudí a vidí tu Gabriel a začíná si a jeho první hráška říká, hele, tohle je docela mokrý, haha, a potom se diví, proč tam je ta Fleurino sestra a řekne Harrymu, že je idiot. Což je zase ta kapitola velmi napsaná dobře, protože mně vůbec nedošlo, že jako Harry si počíná jako idiot, opravdu jsme v Harryho hlavě, opravdu mu věříme, že by mohli ty lidi umřít. Čili zase dobře napsané. Takže Harry s Ronem plavou k pobřeží, tam už jako je Flair, která prostě říká, Gabriel, si na živu, je zraněná. Harry říká, že je v pohodě, ale chraptí. Je tam i Percy, úplně zbledlý, vytahuje Harryho a teda Rona, protože se o něj fakt očivně hrozně bál, což je hezký. Na to, jak je Percy občas robot, tak tady je to dobrý. Ano, to se bál ty mamky. Fair point. A pak se teda vezme k sobě Madame Pomfreyová, která jim dá ty stresové dečky, že jo, nějaký lektvary, ručníky, osušky, aby se osušily. Tak a Harry se konečně ví s Hermionou. Krum se marně snaží získat Hermioninu pozornost, tím, že jí řekne, že má v hlavě Brouka potápníka, což by mohlo být relevantní. A Harry se začíná cítit fakt jako hloupě za to, že zachránil tu Gabriel, ale Ron s Hermionou nakonec jsou jako tak napůl na jeho straně, napůl jako z něj trošku mimo, protože toho mohlo napadnout. Vidí tam, jak Brumbál si povídá s nějakou tou vůdkyní jezerních lidí, očividně umí jezersky, a učitelé se jdou teda dohodnout na těch bodech a Flair jde poděkovat Harrymu a Ronovi za to, že zachránil její sestru, dostanou od ní oba hubana. Za což je Ron velmi asi rád, takže každý tam má někoho v těch šampionech. A Pitlon teda začne říkat ty body, Flair de la Cour, očividně jí dostali ďasovci a musela se vrátit zpátky, dostane 25 bodů z 50, což je docela dobrý, taky použil bublinové kouzlo. Pan Cedric Diggory také použil bublinové kouzlo, ale vrátil se minutu po limitu, dostane 47 bodů. Krum se zkusil přeměnit do žralka, dostane 40 bodů a Harry Potter. A teďka očividně většina těch hlasujících, včetně Madame Maxim, si myslela, že Harry si za to zaslouží plný body. Za to je tam zůstal dokonce, jenom Karkarov byl proti. Čili udělají kompromis, dají mu 45 za to, což znamená, že je na prvním místě se Cedricem po tom součtu těch prvních dvou úkolů, což je jako úplně irrelevantní pro ten úkol, ale aspoň se může cítit dobře. A Pitlon teda ohlásí, že poslední úkol se bude konat 24. června, čili přesně na 4 měsíce, a přesně měsíc předtím se sejdou všichni šampioni a řekne jim přesně, co bude teďka za úkol, konečně bez nějakých tričků. A potom se Harry rozhodne, že příště, až bude v prasinkách, tak koupí Dobimu pár ponožek na každý den v roce. Což asi bude kupovat v balku, protože to se asi prodraží docela. Ale uvidíme. Vlastně teďka vznesla bod, jestli někdy vidíme, že Harry ty ponožky Dobimu fakt koupil. Ale budeme věřit, že ano. Tak, já jsem teď mluvil hodně, vidím, že teďka jogurt, tak to předám Voloďovi třeba. Já řeknu, že alespoň část, už takhle předem, alespoň část ponožek Harry Potter koupí, a to již v další kapitole.
Kapitole 27. Ticho šlápků v návrat. Nevím, proč třeba, když umí tak dobře přivolávat věci Harry, proč si třeba nepřivolal potápěčský skútr a potápěcí výbavu, kterou by si někde připravil předtím. Co je potápěcký skútr? To je právě, aby jeho handicap v tom, že neumí plavat pořádně, tak aby byl nějak překonán, tak je to, když si to vygooglíte, nebo i posluchači tady si vygooglí, tak je to taková ta věc s vrtulkou, který se jenom držíš a ono to jede před tebou. Jo, to je tohle, jasně. A tím se potápíš. A nebo vynořuješ. No ale to by se musel pořád potápět, vynořovat. A nebo by taky si mohl s tím, že by si samozřejmě přivoval i o ostatní části potápěčské výbavy, jako je třeba kyslík na zádech. No a kde by to sehnal? No třeba by si to vyčaroval předtím. Nebo zakoupil. A schoval si to do kumbálu vedle. A pravděpodobně by mu to vyčarovala Hermiona. Ale teďka pojďme exploitovat tenhle scénář. Mě napadlo ještě lepší věc. On mohl vzít ponorku, rozmátit jí, potopit do toho jezera a pak dát reparo. A měl by ponorku. To je pravda. Vzít ponorku. Úplně jednoduchý. No. Ale to taky, že jo. Dneska si můžeš 3D vytisknout cokoliv. Tak kouzelník si určitě může 3D vytisknout ponorku. Jo, nebo Hermiona aspoň. Přesně. A pak mě ještě napadlo asi, co by bylo úplně nejlehčí, by bylo nějaký Accio vzduch. A prostě by tě lítali bublinky za tebou. Nebo by si mohl třeba nějak začarovat to auto, co tam furt jezdí po tom lese a jezdí to auto. To je geniální. To by šlo určitě nějak zatěsnit, aby tam neprotekla voda a pohybovat jim prostě. Jo, no. A jet. To porážet jezerní lidi, tyjo. To by byl tak super level v té počítačové hře. Fascinující je, že jde téměř jakoby vymyslet nezměrné množství tady, jako variovat tenhle ten úkol až do Aleluja a hry nepřijde vůbec na nic. Že to ani nechce zkusit prostě, že ho opravdu napadnou jenom úplný nesmysly. Ale jako to je trošku možná chyba Rowlingový, protože kolik oni museli přečíst těch knížek, tam něco muselo být. Jak jsem přemýšlel, tak ještě mi teda napadlo, že ty jsi schopný vyčarovat si oheň pomocí incendio, vodu pomocí aquamenty, tak musí existovat něco, kde si vyčaruješ vzduch. No to prostě podle mě musí. A je to docela základní věc. Jo, ale zaberník podle mě je docela věc, kterou by si našel v knihách. Protože jenom, že pozor, tu knížku by počul Moody z té knihovny a dal jí Nevillovi, takže tam nebyla. No jo, ale to mi neříkej, že o takovýhle šílený rostlině je prostě zmínka jenom v jedné knížce. Máš pravdu, taky se mi to nezdá. No. Protože to je hodně, hodně užitečný. No jasně, tak tě dokáže prostě, jako že ti narostou žábry, když to je hustý. Kolikrát to potřebuješ, jo, vlastně obden. No to nepotřebuješ, ale určitě někdy ve středověku se tím mohl někdo zabít třeba. No, takže v dějinách. Jakože, jo no. Patrick Nevelvír tragicky zemřel po té, co zkoušel žaberník ve své vaně. Ježdáte. Dostal bootleg žaberník, který nefungoval. Nebo jsem předávkoval žaberník. Myslím, že je to návykový. A to by mohlo být návykový, tyjo. Prostě chci dýchat tu vodu, tyjo. A teďka je ta voda třeba alkohol, tak dýchám alkohol. Jo, to by bylo hustý. No, ale není moc okysličený. No, dobře, volno. Nejde tě okyslí v tom scénáři. By ses takhle mohl úplně přestěhovat pod vodu, prostě. Žít si pod vodou. Jo, ale tam by bylo mokro. Tak a Harry mu se to líbilo ve vodě. Až moc. Zajímavý, vidíme ho plavat až v sedmičce zase. Myslíte, že to? Že opravdu tak jakoby vystresovaný z těch řečí, které se vedly předtím, který mu jako indoktrinovali spousta těch lidí, kteří mu říkali, že to byl hrozně nebezpečný, vlastně, že to byla hrozně nebezpečná soutěž, při které umírali lidi, ale přestože ho teďka jakoby přesvědčili, nebo přesvědčovali o tom, že byly přijatý opatření, že se tohle to už nestane, tak se bál, že opravdu by Brumbál šel do něčeho tak riskantního, nebo nad tím vůbec nepřemýšlel? Já myslím, že Harry nepřemýšlel. No mně to přijde dost divný, protože on fakt věřil Brumbálovi.
Ale fakt Brumbalovi věřil úplně všechno, ne? A Brumbal řekl, že prostě tenhle rok to bude bezpečný. A Brumbal pak taky nahrál písničku, kde to vypadá, že budou ztracení po hodině. To jo. Ale jako... No proč to tam vůbec bylo, no? Jako Harry byl prostě asi nevyspalej, nenajedenej, prostě úplně na konci se vším, takže bys mu sugeroval cokoliv, možná je taky věc. Tam si říkají, že zase šel foodless 3 dny předtím, dost psycho. I když vlastně ten doby mu to řekne, že přijde o svýho Vílyho, nebo... No pravda. Fuňka. Užijeme to, tento výraz. Podvodní skútr se prodává i na Lidl shopu. Tak jo. 7 000. Aha, tak jo. Harry by na to nerozdíl od nás, ne? No, tak ale tam zase problém, jestli nemůžeš něco objednat do Bradavic s Amazonem, že jo? Protože Amazon nebyl v té době. Zase na druhou stranu už to podle mě bylo, jako tohleto, tahleta technologie v té době, to určitě kdy Harry Potter, takže, no, nebo možná si jenom neuvědomoval, že podvodní skútr existuje. Ale tam muselo být něco. Oni přemýšleli jenom na tom, že by si ty věci přivolali, a ne, že by si je koupili, objednali, no. Ale tě můžeš z něčeho přeměnit na něco jiného, že jo? Když počkej, my zapomínáme, teď to možná Barča chtěla říct, elektronika nefunguje v Bradavicích. Jo, no a tohle to? Což jako dobrý u mechanického akvalungu, ale tohle bude mít nějaký motor, nějakou baterku v sobě, že jo? Tohle to no, zrovna tak... má baterii, ale šlo by to podle mě i na benzinový pohon. Okay. A nic jiného v sobě elektriku nemá. Tak mohl aspoň napsat třeba Siriusovi, aby mu poslal takový to základní potapěčský vybavení. Aspoň něco prostě. No. To je pravda. To je pravda, bych mohli psát domů, že jo? Uh-huh. Tak to mohl napsat paní Weasleyovi, že jinak umře. No abych to napsal spíš Hermioně rodičům, protože ty by to nezvorali strašně nějak. Přesně tak. A nebo bych to řekl Hermioně. Tak jo, předám to asi Barče. Uh-huh. Jo, tak já mám 2 připomínky. Ta první je, že tenhle úkol pro ty diváky musel být totálně nudný, protože vlastně nikdo neviděl vůbec nic. A druhá připomínka je, že ten vlastně úkol dělal někdy v únoru. Ta voda musela být totálně ledová prostě. A Harry se nějak proměnil, Krum taky, ale Cedric s Flair měli prostě jenom vzduch a pořád to byly normální lidi, takže myslím, že i zkušení prostě otužilci nevydrží hodinu se potápět v ledové vodě, že to co by fakt brutus teda pro ně. Souhlas, je to nejlepší čas na takovýhle úkol, no. Jako já bych do té vody ani nevlezla, no tož prostě tam by hodinu. Já nechápu, proč to dělal Harry. Já si myslím, že to bude to, jak se mu zdálo, že čo mu fandí. I když to je taky divný, on už byl dost slavný, že jo, prostě jí mohl mít v pohodě, tak nevím. A že by ho to prostě bavila, tohle ta možnost, ale užiju si v zajímavý hře. Možná umřu. To je pravda, no, ale on, hlavně to byla kouzelná smlouva, co nešla porušit. No ale tak, že jo, teď co by se stalo, kdyby on tam prostě nepřišel, no, tak. Nebo kdyby, že ho přišel s tím, že neví, jak to udělat, tak taky by ho nechali, že jo, tam sedět a... No. Dostal by 0 bodů, no, no jako to co? By bylo fakt trápný. To jo, to by si ho potom Malfoy dobíral, jakože si ho nedobírá jinak. Jo, ale mně jako přijde, že jeho stresují někdy věci, které nejsou v životu ohrožující, mnohem víc, než prostě ty fakt jako důležitý. On prostě radši to riskne. No, nevím. Ne, když to je ta dětská mentalita, taky uděláš strašný kraviny jako malá, jenom abys prostě byla součástí té skupiny, co skáče někde z mostu třeba, nebo tak něco. A taky tě víc bude stresovat, když si z tebe někdo dělá srandu ve škole, no, než jestli, jakoby, nevím. To zase jo, no. Nenapadlo mě dobrý porovnání, to je asi jedno. Tak to hezky připomínky a pak můžeme do další kapitoly. Tak mně se líbí, že tam mají ty mořské, nebo jezerní lidi. Jakože se smáli tomu Harrymu a brali to všechno haha, srdíčka, je to hra. A ne jako v tom filmu, kde prostě mi přijdou fakt strašidelný. Jak takový to, ne, jen jedno! No a Harry jim potom tak vyhružuje, tak oni radši couvnou, haha, to už asi není hra, no tak mi jdem. Místo toho, že se vyděsí toho Kruma. Ale tady jsou inteligentní a ví, že to je prostě Krum. Tady jsou mnohem víc inteligentní, jsou to jakoby prostě... Normální lidi akorát. Jo, jsou to prostě jakoby normální lidi, ale nemají to schopnost kouzlení. A umí žít ve vodě teda, no. Ale čemně můžou existovat i napevně teda, nebo...
No nelíbilo se mi, že jako ten výběr těch lidí, co budou pod tou vodou, to je prostě fakt divný. Že tam vemou malou sestřičku, tak to chápu, že jí může mít nejradši na světě. A nebo se oni prostě fakt bát, že ho zachovat nejvíc nebo tak něco. Krumovi, že vezmu Hermionu, kterou zná docela málo, tak to asi nám Rowlingová chce říct teda, že prostě Krum fakt nemá vůbec nikoho, že možná nemá ani rodiče, protože jsme je neviděli na tom mistrovství světa. To nevím. No a proč Cedric má taky Cho, kterou taky nezná zas tak dlouho? Proč tam třeba nemá svýho tačku, který má jako fakt dobrý vztah? No oni možná museli vzít ty lidi, kteří tam byli jako přítomní nějak, ne? No jo, ale je to v tom případě je to pak jako velice nefér vůči tomu Harrymu, u koho tam berou jako hned tři prostě lidi, na kterých mu fakt hodně záleží, řeknou mu, že umřou. A jako fakt ho to mohlo psychicky vydeptat. Na druhou stranu to mohlo teda motivovat, aby fakt makal a byl první, no, nevím. Já jsem teda zalistoval do třetího úkolu a Viktor Krum tam mluví se svojí matkou a otcem v bulharštině a zdědil po tátovi ten křivý nos. Jo, no to je dobrý. Takže no, má tak nějaké rodiče, kteří se asi za ním přijeli, tady jsem. No tak to je docela dobrý, no. Tak je to jenom proto, aby čtenář věděl, kdo to je možná a nechtěla tam pravděpodobně. A navíc, jako, jakým způsobem to Brumbál vybral, že zrovna ty vlastní lidi jsou nejdůležitější pro ty postavy. Hmm? Jakože co tam za magii tam proběhlo vůbec, nebo jakože to se teď neměl nejlepšího kamaráda, nebo... No, mohlo to tam být malinko, aspoň nějak nastíněný, aspoň. Hmm. Nebo že je to podle toho, s kým byli na plese. Co? Protože Harry byl s Ronem, basically. Nice. Jako kdyby tam byla Parvati, tak vezme Hermionu sebou, že jo, a nazdar. Tak a Krum, koho mám vzít? Možná jsi to jako řekla taky, ale jako by ten jako relationship tlak na Hermionu a čo na to. Tyjo, ten týpek si mě vybral jako oběť a já do něj tolik nejsem zase zamilovaná, ježda, co teďka budu dělat, jakože. A protože nás vybral třetí člověk, tak je to vlastně jako objektivně pravda, tyjo, no tak co teď? Prostě. A možná už to probíhá v Hermioně a proto tam úplně ignoruje Viktora. Jsi sice kůl, se žralok, jo, bejru, ale tady to vlastně je zřizavý a je to můj nejlepší kamarád. No a tak, tak může být dát. Nebo je zřizavý. A umí dobře hrát šachy, tak to jí muselo imponovat. Že jako, ne, on byl lepší než ona, že jo, v něčem, co prostě jako měří se v tom lidská inteligence obecně. Pavel tady nastínuje naše první rande. Ne, tak to nevyslím, ale... Ale máš pravdu. Tak všechno mohlo být jinak, ano. Ah, jo, představ si, že bych tě podezdala, no, to by byl konec. To by byl konec, to bychom hráli tak pětkrát. Tak můžeme na kapitolu 27. Volodio. Ano, takže já mám kapitolu 27. s názvem Ticho šlápků, návrat. Na začátku té kapitoly se dozvídáme, že Ron je pěkná kecka, protože nejdříve, když se ho ptají jeho spolužáci na to, co se stalo v jezeře, tak odpovídá celkem pravdivě, ale pak se začne přikreslovat věci. Na začátku říká vlastně, že to bylo téměř stejné, že ho uspali a že se ujistili, že jim nehrozí žádné nebezpečí a pak je probudili. Ale později už zase říkal, jak ho unesli a sám zápasil s 50 pozuby ozbrojenými jezerními lidmi, kteří ho museli zmlátit, aby si jim podrobil a dal se svázat. Ale stejně měl v rukávu schovanou hůlku. Ujišťoval panu Potilovou, která o něj měla větší zájem než předtím, protože byl středem pozornosti a jsme na střední škole. Potom se ho ledbal, že by jim to mohl nadat kdykoliv by se mu zachtělo. Což samozřejmě naštvalo Hermionu a řekla, co bys tak dělal, chrápal bys na ně. To je skvělý. To jo, to je dobrý. Dále se dozvídáme, že Sirius je v prasinkách a že se mají sejít v sobotu ve 14:00. Ale nejdřív všichni nevěří, že opravdu by Sirius mohl být takový trouba a vrátit se zpátky, ale nakonec se ukáže, že ano. Tam prostě se později vydají a potom se to vlastně nějak proberou tohleto, tak jdou na hodinu lektvarů s tím, že je potkají už cestou na tu hodinu lektvarů zmiozelští studenti. Zmiozelští studenti se chechtají, jako se chechtají vždycky jim zmiozelští studenti. A řeknou Hermioně, že vlastně v týdeníku čarodějek je nějaký článek, který by jí mohl zajímat. Článek s názvem Tajné trápení Harryho Pottera.
A v tomto článku, který je napsaný Ritou Holoubkovou, je vlastně shrnuto, že Hermiona láme srdce Harrymu, který se do ní nešťastně zamiloval. Rita Holoubková několikrát rytne do toho, že Hermiona je ošklivá, že není pěkná, to zmiňuje několikrát. A jak je možné, polemizuje nad tím, jak je možné, že mimo to, že se do ní zamiloval i Harry, že ještě zbalila Kruma. S tím, že se tam ještě ptali vlastně panci Parkinsonové, studentky z Miozelu, která řekne, že Hermiona je opravdu ošklivá. Čímž se to vlastně jako tenhle ten fakt ošklivosti potvrdí. S tím, že v tom článku byly napsány věci, které by vlastně neměla Rita Holoubková vůbec slyšet, a to je, že Krum by pozval Hermionu, aby s ním jela na prázdniny, a ještě, že k ní cítí něco, co ještě žádné dívce necítila. Dále pak ta hodina těch lektvarů probíhá celkem standardně. Nejprve přijde na tenhle článek, začne se vysmívat Harrymu za to, že chce být zase středem pozornosti, a v tichosti potom už tak jako mezi čtyřma očima ho naškne z toho, že mu sebral ten žaberník, a Harry říká, že ne, že ještě k tomu vlastně ukradl kůže z Hřímala. Kůže z Hřímala byla potřeba v druhém ročníku, že jo, se mu ztratila. To si pamatuje docela dlouho dozadu Snape, ale asi je to bylo možný, s tím, že mu ho tenkrát ukradla Hermiona, a Harrymu, že ho podrobí vlastně nějakému, dalo by se říct, detektoru lži, což je ve světě kouzelníků Veritaserum. Je to lektvar, který i v malé koncentraci je účinný a donutí daného člověka, aby řekl i ty svá nejpřísněji střežená tajemství. Samozřejmě Harry se začne bát úplně špatných informací, které by na ní mohly vrasknout. No, vlastně hodně se bojí o tom, že aby se mohli prozradit jeho city k Cho Changové, což by nikoho vůbec nezajímalo. Ale taky se bojí o Siriuse, což by bylo asi problém, ale u Snape zatím jako člena prostě řádu by to asi problém nebyl zas takový. Nějak by si to asi možná i s Brumbálem vyříkali, ale je možný, že Snape by asi to ohlásil, protože Sirius se opravdu nesnáší, a i když to nějak tak tuší rámcově, tak nezná všechny ty podrobnosti. Na této hodině ho navštíví Snape Karkarov, který je hrozně znepokojený tím, co má na ruce. Jak se dozvídáme později, je to znamení smrti, které se vybarvuje a začíná být čím dál tím jasnější, což indikuje příchod, že jo, pána zla. Protože si to Harry chce celé vyslechnout, tak vlastně rozlije nenápadně svůj lektvar, začne ho tam klízet a vyslechne celý tenhle ten hovor. Včetně té scény s tím znamením, kdy se ho navzájem, nebo kdy Karkarov ukazuje Snapeovi svoje znamení zla. Další části už se vydávají do prasinek za Siriusem, s tím, že když jdou za Siriusem, tak právě zajdou do krámku s kouzelnickým gala oblečením, aby koupili dárek do Bimu a aspoň si užili zábavy, vybrali ty nejkřiklavější ponožky, jaké mohou být, při tom pár se světelkujícími zlatými a stříbrnými hvězdami a ještě jedny, které se měly rozječet po každé, kdyby moc zapáchali. Tak ty bych nechtěl. To já taky ne. No všechno, hodně věcí tam ječí v Harry Potterovi. Fair. No, pak se vlastně se Siriusem vydají do jeho úkrytu, kde je s nimi Klofan, a Siriusovi přinesou nějaké jídlo a začnou rozebírat divné věci, co se dějí na hradě v Bradavicích, a divné věci, které se dějí kolem soutěže. Probírají to, jak se Harrymu vytratila na mistrovství jeho hůlka, celý ten průběh toho mistrovství a těch věcí na tom mistrovství. Siriusovi se to vůbec nezdá a i tak nějak nám opakují a obezřejmují nová fakta týkající se třeba vztahu Percyho a Skrka, Bartého Skrka, a hlavně Sirius začne mluvit o Skrkovo příběhu. Tady se dozvídáme jeho temný a později ještě temnější příběh, ve kterém vlastně uvedených faktů víme, že Skrk nechal chladnokrevně zabít svého syna. Zároveň se ještě dozvídáme, že v době, kdy byl pán zla na sestupu, tak ministerstvo kouzel povolilo různé věci, a to je zabíjet ještě předtím, než se nějakým způsobem spacifikují a odvedou ty smrti jedi, že před jejich zatčením je možné je zabít, což údajně Skrk hojně využíval, na rozdíl od Moodyho, který nezabíjel, když nemusel,
a vlastně popisují Skrka jako velice pragmatického a tvrdého úředníka, který se ovšem ale nikdy nedal na stranu pána zla, velice jako ambiciozního člověka, lačného pomoci, který využíval úplně stejně zakázaný kouzel jako Voldemort a jeho smrtijedi, příznivci Voldemorta, a s tím, že zároveň ministerstvo ještě k tomu dovolilo odsoudit některé smrti jedy bez soudu, přímo jenom rovnou je poslat do Azkabanu, což se třeba například nedělo ani po konci druhé světové války. V tom, jak je šíleně krutý, tak to jenom dokreslovalo i to, že svého syna poslal do Azkabanu po té, co byl obviněn z toho, že je smrti jed, ale jemu alespoň zajistil soud, s tím, že Sirius si myslí, že ten soud byl jenom, aby se mu pomstil, aby se zbavil toho punce člověka, který vychoval syna, který se přidal ke smrti jedům. Zároveň všichni mu před tímto incidentem přisuzovali ministerské křeslo, ale díky tomu, že to takhle bylo na jeho syna, který se měl údajně snažit o to, aby Voldemorta přivedl zpátky k životu, což už tuhle tu chvíli nám to může ťuknout, ale mě to tehdy v žádném případě neťuklo, když jsem to četl poprvé, že vlastně se o to bude možná pokoušet znova. S tím, že ještě Sirius popisuje i to, protože on už byl v Azkabánu tehdy, tak zaprvé popisuje ještě strašnější podmínky v Azkabánu, kde prý není vůbec nic divného, když ten člověk se zblázní nebo umře. Což by vlastně funkce vězení určitě neměla být ani pro ty nejšílenější vrahy, teda aspoň dle mě, dle spousty lidí vůbec. A zároveň tam popisuje, jak umřel mladý Skrk a jak umřela manželka Skrka, která se usoužila tím, co se stalo jejímu synovi a nedlouho na to zemřela. Tady popisuje, jak někdo přestane mít vůli žít a přestanou jíst třeba. A vlastně popisuje dál, jak Skrk přišel o všechny svoje blízké a vlastně i díky tomu se nestal ministrem a byl uklizen na to místo, které zastává teď. A snaží se pak dále zase Jorkincovou, probírají její zmizení, to, že nebyla hloupá vlastně, že to byla jenom velká klevetilka, nebo byla, ale na všechno měla dobrou paměť, na klepy. A to na konci, úplně na konci probírají, jestli by se nemohl Ron vyptat Percyho na nějaké podrobnosti. Už Ron v tuto chvíli má pochybnosti o tom, že mu Percy nějaké relevantní, pravdivé údaje předá. Protože miluje pana Skrka a dělá všechno, co řekne pan Skrk. Prasinek se vlastně Harry vrací zpátky a shrne se, že Sirius musí mít Harryho opravdu rád, když žije v takhle nuzných podmínkách, ve kterých vlastně do té doby, než mu tam přinesli jídlo, což bylo nějaké kuře, tak a mimo jiné a dýňová šťáva, tak je do krysy a vypadal pohublý a šíleně zase divoký jako předtím. Já si myslím, že je to velmi informativní kapitola, která primárně slouží tomu účelu, aby nás Rowlingová ještě trošku svedla na blbou cestu, zatímco nám dává všechny správné informace, co potřebujeme k dedukci o tom, kdo to vlastně dělá. Jakože tady se opíráme do Snape, do Karkarova, do Pitlouna, tam zmíníme, jo, všechny ty kandidáti, co by jako mohli být zlí, Skrk sám vlastně, že jo. Nedostanou se vlastně k žádnému výsledku, ale bylo by divný, kdyby se dostali k nějakému výsledku. A když se teda vrátíme do kapitoly s lektvarama, tak já i Terka teda, abych to řekl, jsme si všimli, že když tam Hermiona při té přípravě lektvarů řeší, jak tady ta holoubková se dostýchá těch věcí, tak vlastně na obou stranách té věty je to, že drtí nějaký brouky v moždířku. Čili to slovo Beetle tam jako září nad tou otázkou i pod tou otázkou, aby to bylo jako fakt, Rowlingová si to fakt užívá. Kdyby Snape byl takový hnusák, tak ty jeho komentáře, jak chce ten článek, by byly docela i vtipný podle mě, ale samozřejmě, že Harry se tomu jako úplně nemůže zasmát. Ale bylo by dobrý, by tam byla taková ta mentalita, haha, to je blbá ta novinářka, co Harry, no jasně, taky to vidím, jo, haha, to vás to napsala, přitom to není pravda. Snape měl velký potenciál být mega sympatický, ale prostě je to tam mnohokrát pohřbeno. A i přes toho hodně lidí má ráda, nebo jako ho mám taky ráda, ale je to, není zas až tak oproti Siriusovi třeba. To je ta tragédie té postavy, no, kdyby prostě byl normální učitel v Bradavicích, tak by měl respekt asi každýho, no, ale to ne. A už je si za to sám hodně. Tak vlastně, když bylo, že si popisoval, jak se Ron machruje tím úkolem, tak jsem si tady napsal poznámku, že ten úkol byl vlastně taková nuda, že lidi vlastně zajímá i historka toho člověka, který to prospal celý. Že to pro ně jako, jsou tak hladový po těch detailech. To jo,
A ještě teda asi dost důležitá otázka, kterou už jsme možná řešili v minulém díle, a skoro bych možná řekl, že jo, ale zase jsem si uvědomil, jak může veřejnost nevědět, že každý smrt má vytetovaný očividnou lepku na svém zápěstí a nikdo jiný ne. S hadem, že jo, znamení zlato zná každý. A že oni jich tolik zabili, tolik jich zavřeli, tolik jich prostě odsoudili nebo omilostnili a přitom měli to tetování, že je to fakt jako divný, nepravděpodobný. Jediný, co mě napadá, že jestli je to Voldemortovo zaklínadlo, tak oni fakt jako úplně vybledli, když to Voldemort schytal. A teďka se jako pomalu vybarvujou, když se vrací. No a to je ode mě tady vše. To dám třeba Teresce. Jo, to s tím Snapem. No mě u toho napadlo, že fakt jako on sice tu Lily musel mít hodně rád, nebo milovali, ale toho Jamesa musel fakt nenávidět víc, než miloval tu Lily. Jestli pořád se k tomu Harrymu chová takhle hnusně. Já jako vím, že tam jsou pak jako nějaký důvody, ale nemusí se podle mě chovat až tak blbě. No, v tom filmu je třeba Snape vyobrazený jako fakt prostě dobře. Tam je jako, že jo, je přísnej, ale ne, že by to byl takový idiot. A v té knižce je to teda hodně horší, no. Ne, no tam vlastně z té scény udělali komickou scénu, kde jim prostě dá pohlavky, že jo, ve velké síni, kde se učí z nějakého jako nesmyslného důvodu. Tam jo, ale prostě scéna. V tom filmu je mi Snape fakt jako sympatický. A v té knižce, dokud asi nedojdeme až fakt do toho posledního dílu, tak je mi vždycky nesympatický, no. Já jsem ještě jednu věc, už jsem to zapomněla. Tak může někdo jiný, třeba Barčo? Jo, tak jak jste mluvili o té Ritě Holoubkový, tak přijde hrozně vošklivý, že prostě píše o Hermioně, že není pěkná a přitom té Hermioně je třeba 14. To úplně jako přijde nevhodný od té Rity, že vlastně o dětech v podstatě píše, že nejsou jako pěkný, no. Ta Hermiona z toho může mít nějaký komplexy potom, si myslím. To je pravda, no. A pak mám ještě poznámku k Siriusovi. Jsem pak jako nepochopila, proč on vlastně přijel. Proč to tomu Harrymu nemohl napsat v dopise. Protože vlastně si jako nic nepředali ani. Proč jako tak riskovali, jenom proto, aby mu to řekl. Jako. Ale jako zapomínáme, že Sirius není rád mimo akci, že jo? Celá pětka je vlastně o tom, že se vrhne do nebezpečí, když nemá. Takže on to prostě chce být. Prostě. Zrovna tohle, jako... Jestli se díky tomuhle tomu připadá nějak jako užitečně, tak fakt asi hodně zoufali teda. Jako jo, no, 6 měsíců byl na pláži a čekal, když se co sem ale zajímavýho a podle mě čekal na jakoukoliv záminku, aby tam mohl vyfrčet. Se mohl aspoň podívat teda na Harryho, jak soutěží třeba v tom poháru, aby aspoň něco teda. Třeba se stavil u toho jezera a řekl si, OK, ty jsi pointless. Na třetí už nejdu. To je fakt, nic neviděl. A to by bylo dobrý humorný point, kdyby jako, hej, přijel jsem celou cestu, prostě, abych se podíval, jak soutěžíš. A tohle, no. A tak je pravda, že je to strašně amorální, když se teda vrátím k té Hloubkové, že vlastně nikomu to nevadí. Ona tady prostě pro zábavu peníze čtenářů píše o 14-letých dětech. To je fakt psycho. Nikomu to vadí, ne? Brumbal jí prostě zakázal být v těch na těch pozemcích. To jako nevadí tomu, kdo no, vydává ty no noviny a těm tak čtenářům, myslím, no. No tak Blesk se taky vydává, že jo. Já jako nevím, o kom tam píšou vlastně, ale... No taky o 14 letech určitě. A je. Tak to bude vycházet, to bude nějaká jakoby satirická, nebo ještě ne, ale spíš tak jako nafouknutá představa o tom, jak funguje The Sun, že jo, v Británii. Nebo ostatní takovýhle bulvární plátky. Ono to není, oni fakt píšou úplně odporně, teda, tak hnusně. Někdy. I ty naše. To tak to jsem hodně dlouho nevěděl, žádný takovýhle plátek, takže k tomu nemám moc co říct, no. Akorát komentáře na novinkách, a ty jsou pořád odpad, takže... Komentáře na Facebooku. Na Facebooku, jo, tak to jsem měl říct spíš. No, to je, a myslím, že novinky jako vedou ještě s těma komentářema. Jo. Brr, ale o tom se asi nechcem bavit do hloubky, protože to si ty lidi nezaslouží, co píšou ty hate kraviny. To jo. No, tak to je ode mě všechno. Tak jsi si Pájo vzpomněl na tu svoji připomínku předtím? Jo, já jsem jí řekl, to bylo s těma holkama. Co si museli myslet, když zjistili, že jsou jako to nejdůležitější pro ty týpky. Jo, tak jo. A
A pro tu Sekiro to muselo být o, a pro diváky, co viděli, že hry tam ano, tak to muselo být jako OK. Jo, všichni tam mají holky. A to bych čekal jiný článek, týdeník u čarodějek. To je pravda. To je pravda. Hermiona láme srdce milencům Harry a Ron, prostě ještě má Krumanov na straně. Jo, takhle, že by byli polyamorní. Jo, že něco takhle prostě ještě. No tak to je brutální. Ale zase je to hezký, že jako ten kouzelnický svět je očivně v tomhle z tom jedné věci jako úplně v pohodě. Že to jako nějaká homofobie prostě nefunguje. Že tady bylo ten jako to žhavý téma, ta Hermiona a Krum a ne Harry a Ron. My jsme se dostali nakonec těchto tří kapitol a je čas na anketní okénko. Anketa k minulé epizodě byla, jak se vám líbilo filmové zpracování vánočního plesu. Dali jsme k dispozici škálu od ano velmi po ne vůbec a Maruška podle mě hlasovala v této anketě, takže by se chtěla zeptat Barči, jak by hlasovala. Mně se to líbilo, ale moc se mi nelíbil ta roková sekce, kde jakoby tam najednou hráli nějakou tu asi jakoby moderní muziku, tak to tam přišlo takový... Kdyby zůstali u toho jakoby plesového tématu jenom, tak by se mi to líbilo víc. Takže tvoje odpověď je spíše ano, předpokládám. No, tak asi byla mezi na půl. Takže taky neutrál, jo? Neutrál. Ok. Dobře, takže Maruška hlasovala stejně, koukám, a já bych dal na tuto anketu spíše ne. Protože ten ples nedosáhl těch kvalit, co je ve knížce. Rád bych tam viděl všechny ty jakoby malý charakterový interakce a nesoustředil se jenom na to, tyjo, Hermiona má super šaty a je tu s Krumem. A Krumová osobnost taky hodně pokulhávala v tom filmu. No, takže za mě spíše ne. Takže v výsledku, když sečteme hlasy z Discordu i ze Spotify, tak máme jeden hlas pro ano velmi, za 4 hlasy pro spíše ano, jeden hlas říká, bylo to adekvátní, 2 hlasy pro spíše ne a jeden hlas na Spotify, který odpovídá, že filmy na ty se vůbec nekouká a Harry ho potřeba jen čte. Takže když to vezmeme nějakým mediánem, tak medián našich posluchačů se nachází na spíše ano, čili našim posluchačům se vánoční ples ve filmu spíše líbil. Budeme se ještě na další anketu, tu najdete na našem Discordu a zároveň na Spotify, to jsou ta dvě místa, která nám toto umožňují. Pokud víte o tom, že to umožní nějaké jiné platformy, tak nám prosím dejte vědět, já zatím našel jen tohle. Budeme rádi, když se k další anketě vyjádříte detailněji na našem Discordu. A pojďme se pobavit o tom, co jsme poslední dobou četli. Já poslouchám, Verna, ale tenhle díl mě moc, nebo tahle knížka mě zase tak moc nebavila, asi do půlky. Teď to začíná být o něco lepší, ale bylo to dobrý, jak se to jmenuje, dědictví... Hra o dědictví nebo závěť Výstředníkova. Jo, hra o dědictví. No tak ten název, jo, jsem říkal, to bude dobrý. První stránka, ajajajajaj. No má to velmi pomalý start. Co no má to povídat. Velmi pomalý start. Ale jako je tam hezky popisovaná Amerika prostě v nějakým tom 19. století. Ale je to tak dobře popisovaný i dopodrobná, že jako když to čteme večer, tak mi stačí tak stránka dvě a spinka. Každopádně... Abych to specifikoval, ano, pořád si čteme před spaním Vernovky a už čteme čtvrtou. Dali jsme Děti kapitána Granta, Cestu kolem světa, 20 000 mil pod mořem a teďka je ta Závěť Výstředníkova a je to jako míň akční. Jo. A ty první tři jsou fakt výborný. Mně se teda asi nejvíc líbila ta Cesta kolem světa, i když třeba to s ten kapitánem byl dobrý. Takový, že si v tom můžeš hledat jiný věci. Těžko říct. Mě by zajímalo, jestli máme diváky nějaký, což to Verna, když tak nám to napište na Discord nebo do komentářů. To jsem hodně zvědavý, jestli je to jako něco, co se čte i teďka mezi mladšíma. Protože ty jsou jako hodně starý už teďka. No jinak tu věci o programování a o Joze, tak to už. To už asi nikoho nezajímá. Máš nějakou dobrou knížku o Joze, co bys doporučil? Nebo to jsou jenom jako studijní dokumenty? Myslím, že se to jmenuje It Takes Two Yoga. Jako, že to potřebuje dva, abyste jogovali. No je to jako, když cvičíte s někým dalším, to se mi docela líbilo. Volodio, co máš ty? Já jsem četl teďka Kdo vládne světu od Noema Chomskyho. Aha. A kdo? No to je spíš takový, ne, to je o tom, že o pozici Spojených států jako světového hegemona a kritika jejich zahraniční politiky. Je to čtivý nebo je to spíš jako faktografický? Je to spíš faktografický, ale čtivý. Když se chceš naštvat... tak já opět na Facebook, ale... Ano, ano. A je to dobře ozdrojovaný, je tam spoustu věcí.
o kterých si říkáš, ach jo, proč? Chceš nám dát nějaký příklad, nebo to nechcem? Ne, tak to určitě, tak jakoby, nevím, tam bylo spousta příkladů, ve kterých Amerika porušovala mezinárodní právo a nikdo ji nijak nesankcionalizoval. Třeba puč v Chile v roce 73, potom obecně Argentina, Panama, Haiti, strašně moc jako pučů, který potom, co byla nějak legitimně zvolená vláda, třeba s afinitou, větší afinitou nikoliv na Spojené státy, tak oni tam prostě zorganizovali převrat a zase dosadili svoje loutky, které jim, nebo jako zájmům některých korporací prostě jako vyhovuje mít tam horší vlády než, no. To je brutální, ty jo. No, jako, ale tak prostě to děje, v mocnosti tohle to dělají. Bylo by naivní si myslet, že USA to nedělá, no. Ale aspoň o tom píšou. Aspoň o tom můžou univerzitní profesoři jako svobodně napsat. No, to je dobrý, tak. No. Rozdíl od týhle i velmocí. Asi fakt blbý. No. Tak jo, já jsem četla naposled knížku Ponorka. To se hodí k tomu. Ano. A původně jsem teda viděla film, i když první byla napsaná knížka a ten film se mi líbil, tak jsem si přečetla i knížku. A je to takový hodně vtipný, ale není to úplně prvoplánový. A je to o cca 15-letému klukovi, který je takovej trošku divnej. A o jeho milostném životě, o tom, jak prostě mu to jde ve škole. Není to vlastně jakoby nějak zajímavý příběh, když... jako tím nechci říct, že ta knížka je špatná. Ten příběh není až tak zajímavý, ale bavilo mě to tím, jak je to napsaný tou formou a ten film je taky zajímavý, že vlastně není to úplně klasický film, ten formát je trošku takový alternativní, tak proto mě to zaujalo. Počkej, ty mám zásadní dotaz, figurou v tom ponorky nějak, nebo je to jenom jako cool název? Ta ponorka je tam, protože ten kluk píše milostný dopis jedný holce a píše, že by si přál být ponorka, aby mohl prozkoumat celé její tělo. Miniaturní ponorka. Takže proto je to ponorka. Je to nějaký film, ne? No, jmenuje se Ponorka. To je častý, no. Ale česky se ten film, ono to teda není asi přeložený do češtiny, je to s titulkama, ale s těma českýma titulkama se to jmenuje, myslím, jmenuje se Oliver Tate, nebo něco takového. No ale určitě jsou nějaký film jako fakt starý, kdy jdou s nějakou takovou ponorkou do lidského těla, aby vylečili nějakou rakovinu nebo něco. A to dělají Futurama. No, že v více seriálech to dělali, no. No, ale už je to fakt dlouho. Viděla jsem to ještě na televizi, jo, takže... Aha. A nebylo to, byl jednou jeden a teďka život? Ne. ne, to nebylo to kreslý. No, byl jednou jeden... Člověk. Ne, byl jednou jeden život, byl jednou jeden člověk je historie, myslím. Jo. To jsem viděla všechno samozřejmě třikrát a už si nic nepamatuju, ale to nevadí. Ale ono to bylo i ve Futuramě, když Fry sněd nějaký salát vajíčkovej z benzínky a ty červy si tam vyrobili uno, tak tam taky. Ještě. Co mluví? Já to bylo super. A musel se jí zbavit tím, že ničil své mozkový buňky, to bylo. Tak to jsem neměla ráda, ale každý máme jiný vkus. Jakože já jsem se dívala na svým sním, jako když jsem byla malá, tak se mi líbily takovýhle věci a pak nějak už to přestalo. No, protože jsi vyrostla na rozdíl od nás. A ne, tak to je v pořádku, já bych byla radši, aby se mi to potřebilo, že jo. No nicméně tohle bylo hraný a bylo to jako fakt starý, prostě ty efekty nebyly ještě nějak extra dobře udělaný, no ale já fakt nevím, jak se to jmenovalo. A český to bylo? Ne, jako nebyly tam určitě český herci, bylo to česky dubovaný. Jasně. Tak to ne, tak to mě nepadl český seriál, ale tam hráli čeští herci. To nevadí, když to někde najdu, tak to říknu. Nebo naši diváci, pokud víte, o čem mluvíme, tak nám to prosím dejte vědět, protože nás to zajímá. Můžu se hodou vygooglit, ale tohle je lepší. Protože nemusíme udělat tu práci. Ale to asi bude prototyp pro všechny to asi parodie, že jo? Protože v Ricku a Mortym byla taky takováhle epizoda, jestli se nepletu. Takže se to dělá rádu často. Jo, ale jako nebyla to parodie, si myslím, že to bylo fakt vážné, že se snažili takhle léčit ty nemoci a nevyšlo to asi. Vlastně.
Nebo ta ponorka prostě nějak ztroskotala v tom těle, nebo tak, já si to nepamatuju přesně. Nebo málem ztroskotala, no prostě nebylo to úplně dobrý. Já jsem teda pořád v knížce Way of Kings, což je první díl Stormlight Archives, je to fakt, asi v reálu by to byla obrovská knížka. Ale ještě nejsem na konci, ještě nemůžu říct, jestli je to dobrý, je to takový pomalouští, ale tuším, že to bude dobrý. A webseriál Pale o třech čarodějnických holkách právě uzavřel svou tu etapu, kdy jsou jakoby v magických bradavicích v Kanadě a je to velmi zajímavý. Zvědavý, co se bude dít dál. Jestli vás baví Harry Potter a stěžujete si na takový ty jako detaily, co nedávají úplně smysl, tak si můžete najít palewebserial.wordpress.com, kde je to jako daleko víc vychytaný a ten magický systém je velmi, velmi zajímavý. A rozhodně by vymyslel asi 1000 způsobů, jak přežít hodinu pod jezerem. A je to zadarmo? Je to zadarmo na internetu. A nové updaty vychází 2x týdně. To je dobrá otázka. A dá se to stáhnout na čtečku? Ten autor to nepodporuje, protože nevydal takovouhle verzi, ale můžeš si stáhnout nějaký scraper, co ti vytvoří na čtečku ten soubor. Výborně, tak. Výborně, tak děkuji. Jsme na konci této epizody, já vám děkuji. Děkuji našim divákům za poslech. A kde nás všude můžete stáhnout, no je to čím dál tím snazší. Podcasty pronikají do českého povědomí, skoro každý už poslouchá. Máme i vlastně hlavní adresář na nahrávky ovčí babičky lipsyn.com, ale nesme i na YouTube. Jsme i na Spotify, jsme i na iTunes, jsme i na všech těch normálních podcastových agregátorech. Google nás Podcasts. Google Podcasts existují, výborně, to je taky věc, co je. A taky nás tam stahuje hodně lidí. Máme i náš vlastní RSS feed, tam se dostanete třeba na těch stránkách nebo na blogu. A co je nejdůležitější, pokud by nás zajímalo, jak to děláme, jak vyrábíme ten podcast, nebo byste se nás chtěli na něco zeptat, nebo byste chtěli doporučit nějakou zajímavou knížku, nebo byste chtěli odkaz na Pail, protože já to neumím vyslovit pořádně, tak se stavte na náš Discord. Link najdete na každém z těch míst, co jsem zmínil. Prostě bude to nějaká adresa discord.com/něco. A budeme rádi, když se za náma stavíte a napíšete nám. Tak vám tedy děkujeme za poslech, těšíme se v další epizodě a naschledanou. Děkujeme za zprávy na Discordu a komentáře. Naschledanou. No já jsem měla jednou online hodinu a angličtinu a přišli nám měřit prostě něco s topením, takže já jsem tady prostě měla s dětma angličtinu a za mnou týpek v monterkách montoval topení, takže samozřejmě to jako byl konec všeho, jako to už to se tak nedalo. Lepší v monterkách, než bez monterek. Fér. No. Já si myslím, že šachama se ale měří schopnost hrát šachy. Máš pravdu, ale ne pro normální lidi, že jo? To ne, no. Jakmile máš inteligentní postavu ve filmu, nejlíp to uděláš, když bude hrát šachy, že jo? X-meni prostě, profesor X a Magneto, co hrajou šachy. No, tak asi tak. Nebo dáváš šachový metafory a teďka prostě jsem král a seš, máš mat, jo? To určitě, no. Škoda, že to je všude ta samá hra. Jo, třeba kdyby to byly osadníci z Katanu, a teď si hodil sedmičku a máš zloděje. A přesně. To by bylo skvělý. Někde jasný, proč to jsou šachy, ale už jsme dál jako civilizace. Někde je taky pokr, že jo, ale to máš spíš jako jiného druhu James Bondovských filmů. To určitě, no. A pokr je zase spíš tím, jako ukazuje, že ten člověk umí dobře jako ovládat lidi a číst je, že jo, a blafovat, no. A to jsou vlastně dva archetypy. Určitě. Ale třeba Go nikdo nehraje. Tak si pustil v Monkey seriál, tam to použili totiž. Kulturní pronikání asijských popkulturních fenoménů bude větší už teď, než bylo dřív. To. Kdy Hollywood měl monopol a Bollywood se ho snažil jenom kopírovat. Vlastně všichni. Takže bollywoodské Harry Potter by tam hráli Go v tom podzemí. Jo. A Ron by se nechal obětovat jako kamínek. No, kamínek. Nevím, co se hraje v Indii, teda popravdě. Šachy? Třeba i šachy, kvůli britskému a jinému kolonialismu. No tak šachy jsou orientální hra, ne? Asi původně, jo. No jasně, hraje se to v Indii pořádně, jo. Fakt? Jo, je to perský, to vím, ale... Nejstarší forma šachů je známá jako chaturanga. No ty bláho, dobré. Zajímavé. Fakt? Ty, a ono to pochází z Indie, ty šachy, jak tady čtu na Wikipedii dokonce. Jo, z indické hry chaturanga. Chaturanga.
No tak jasně, že se vůli budu hrát šachy, to jsme ukradli my totiž. Hele, tady to znamená úplně nic jiného než v té ose. Jasně, já jsem věděl, že tam jsou sloni v té hře, proto to mám asociovaný. Dobrý, tak ten můj tip šel z nějaký znalosti, protože místo střelců máš slony v indických šachách. Hezky. Dobrý. Tak já myslel, že to je jako z nějak z perštiny šachy. Víš, že Peržani to adoptovali od Indu? Je to prostě sanskrt. A ten dneska nám řekne něco ke slovu čataranga ještě. Ježda, ty jsi... Ne? No, ne, jako co to je jenom, to je jenom obecně. Čataranga? No. No v Tioze je to ten kvik, než jdeš do kobry. Jasně, takže je to jogová pozice. Je to jogová asána, no. Jo. Ale jako, nevím, co to znamená. No určitě to znamená šachy. No to jsem jako netušila, ale nevím, jestli to znamená šachy. Tady to nepíšou, co to znamená. Ne, no. Prostě něco to znamená. Počkej, having four limbs or parts to znamená. A v epické poezii to znamená armáda často. Tak to jsme nevěděli. Zajímavý článek. Ještě se dozvídám, že když máš slony v armádě, tak se to říká elefantry.